Jdem přes tu, ne? Já mám god landing docela. Já taky docela. OK, god landing. Najdi tam gana, já jdem po něm. Bereš to, tohle? Jo. Beru chestu, Yuki, já beru chestu. Trist white. Tak. Vzal jsem mu všechno, čurákově. OK. Yuki, beru. Já jdem 60 Hz, už se nejde. Yuki, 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 Yuki. 95. Zabili. A jedna HP. Zabozo? Hej, hej, ty jsi hluchý. Už dal. Tady mám mapu na Vodárka. Na Velezru asi. No. 60 white. Je to nejlepší, ne? Na hit, kámo. Dead. Kam se dělá? Ten dobí je crack. 50 do bílý, kurva. Nice. A, vyskočil z hezlu mě. Dva vyskočili z hezlu mě. Bílý jeden. Dead. Na mě, 90. Na mě jsou traja, čekaj, pojď Yuki. Ježiš, já to myslím. Dva dead. Crackly na tom high, dead. Morixo! Kámo, každý Slovák je fane. Asi, ale to není Slovák. 30 boss. 30. Taky. Nice. OK, to je tak na hovno bloom fightit proti Skarovi s tímhle. 50 a Red Knighta. Jdeme do Zarmorexy. Extinction on Twitch. Typek, já to počím dupať, ale... U mě. No, já jsem mě dá za 200, prosím. Proč jsi tady sám? Za 180. Počkej, to je další tria. Mám tam nějaká karta, rybudně to mě vlejzy. Morek, si s kým si fajtil? Tak já jsem právě nevěděl, já, Yuki tam tancoval typkovi. Aha, ty jsi nejebanec. To bylo zvyšně. Tady to, 3, 2, 1, teď. Teď. Nice, no a prostě já dostanu snipe, ani nemám ten kill, takže nic nemám, piče. Kámo, to co je? Já můžu pushovat. Jako já jsem na hit snipe do těla, no. Já mám 3 slashe. Zasranej. Jdu za tebou jako bilky, no. Máš dead, bro. 35. Jako já jsem nahy, kde si má spát. Píče, co mi dává? Kamo je nahy, kde je nahy? Yuki je nahy! Kamo, mě nikdo nepomáhá do píči prostě, ale... Kamo, my hrajem tri a já vždycky si hraju sám, kurva. To bylo těžké. On si šel healovat, to ti je... Yuki, u mě. Kde jsi? Jdu za tady. Tebou. Neskáče do boxu jeden. Jsou pravnou. Tady jsou boxly, ale já mám jenom pistolku. Skáču traja typce do boxu, čo to je. Můžem jim skočit do boxu, OK? Jestli skočíme do boxu, to... Nemám. Ale já jinak nezabiju, kámo. No, vedle vás. No já nic nemám, já potřebuji to zabít, ale... Aha, nice. Z zóny vyšel typek, z zóny. Nice, díky, že jsi to vpět. 50. Nevím, kámo, já nic nemám. Já nemůžu nic udělat. Kokote. Kamu já vás to matra. Marek si může žít nějak za nama. Marek sám fajt někoho. OK, musím jít tam. Pojď tam. To bude free loot. Já tam, no právě, pro tam potřebuji jít. Pičujky, jak jsi skočil? 62. Nechte mi prostě nějaký loot, já nic nemám. Je to všechno. Máte biga? No, je tu všechno, no. A taky 90 matra, co mám. Já se ti hodil. Na ně do fajti, pojďte. Nemám matra, dej nabaj do snipy aspoň, já zkusím někoho snipu. Ber. Máš to. Dobrý, vem Marek, jsem nějaký hodil. A jedno, stavka tam ostane aspoň. To byly tři typci. Tam skákám, dejte. Už jdou. Stále jdu skoro crack. Za 110, jako. Já nemám matro, kámo. Jeden bude parat. Para. Tady je.
má matra, kurva. A jako nemá, nemá... Já jsem dostal smite. Dostáváme zleva, no, jakoby. Tak čau, guys. Nice, okay, dík. Co mám dělat? Nevím, já mám 20 matra, kurva, co mám dělat já? Já mám 700, no, jako taky píče. Jo, tak, tak to je docela podobný, no. Kurva, já že to nemám nabitý. O, krekla, 30 white, to krystal. Zabijím, zabijím. Dead. Echo, taky 30 white taky. Skoro dead. No, dala si flopy, dala si flopy. Nech jí dojít do zóny, ať máme loot, nech jí dojít do zóny. 44, dead. No, já potřebuji ten loot, kam mám 10 matra. Já mám 0, já mám 0, presně. Tak běž tam, běž tam. Tak, běž tam. Počkej. Běž tam, musíte, dělej, běž tam. Pomoc! Já dostanu laser, ale já nemám nic. Hoď mi nějaké matro, Juki. Ne, to je sračka. Denní matro. No, daj, tě, daj, daj mi. Počkej, já tam musím jít, kurva. Co tam bylo? No, tam toho. Kde ten flopper? Ne! Oče, tak to... Tam nebylo žádný matro! Dajte mi, já mám 3 buildy. Daj, vemte mi tu snipu, dosaď jediná věc, kterou můžu někoho zabít. Tam nebylo žádný matro. Jako, co chceme dělat? No, pojďte do toho. Nevím, umřít jakoby, no. Nemáme ani bounce pad, crash pad, nic. A tady je nějak, tady jsou nějaké věci. Tady ti to healuje, tady ti to healuje. Oh, jo, nice. Zkusím dát snipe někomu na tom haj, jo. Já tady nic není. Bude se tady schovat. Au! Oh, kamo, on je někde pod vodou, tejpek. Pojď. Mám ten, mám jellyfishku. Kam tady se staví do země, to je tady nahoře. Jo, to je on, no. Hlava na haj, hlava. Halo, to jak jsem mu nedal heavy snipe? Jak si podkopat ten haj, já jsem tam dal hlavu tutkovi. Ok. Máš to jsem doza, ty zmrde vyjebanej. Kámo. Odkopám ten haj. To je tak trash situace, kámo. A to míčka. Aha, díku. Konec, konec klika. Ještě my nejsme in, ale ještě. My nejsme in a tady to hoří, nice. Tady se, tady se. Já nemám hápka, to je v píči. Nice. 110, já ho jdem pušnout. Kámo, nechápu, jak jsem nedal snipe v tom tapeku i v té zóně, ale... Čo píchni. Oh, tam je v boxu, kámo. Stop! Musím doplnit esprayve, kámo. Ve femci si bychom mohli vzat. Bacha na tom high píku, já mu zkusím dát hlavu. Zdravíte po něm všichni, kurva. Škoda, že jsem mu nedal hlavu, však bryzne. Musím po něm síle. Počkej, z toho high půjdou. Ne, oni tam mají bounce pad na tom high. Na hit, na hit, kámo, to jebu. Co je za štěstí? Dead, nice, mám kill. Znovu je další mrtvá. Jdeš pro to matro, rychle. To nestíhám. Harpuna. A kurva. Hej, tam je pod vodou. Kámo, co mi dál? 50. Počo snipenout high. Dead hlava, dead hlava! Hop. Hop. Ha, pičo si ty. Jedná metro. Stop it high, stop it high, stop it high. Pojď, ber, ber, ber. Viděl jsem ti. Nik. Dva. Dead. Jsem na high. Oni jsou fucking. Je to zpět, zpět. Dva. Resta. Co to má? Dead. O, mám matro, Juki, kde jsi? Já mám 405 matro. Já taky, let's go! Krek, der. Nice. Vyletí. Pičo. 354, 39, v zóně. Mě to nevětšinula. Krek, dead. Thank you.
Nice, ty pičo, nazdar. Ty kokot, ja som dal dvom tejpům na high snipe, ty pičo, nazdar. Ty kokot.